Lidi, tu je zas mistr Banán a pán Jadran 33. Takže čuste. Áno, zdravím vás všechny. Takže jsme na našem serveri, který se má zničit. Truhla se šípmi a lúkmi. Šípy tam jsou, zabereme si šípy. Víte na stranice je určená pre zábavu, veľa šťastia pri strieľaní smiley. Vítajte na strelnici. Strelnice je určená pre zábavu. Potom, keď strelí šíp, tak jednej minúte ten šíp zmizne. Akože sa vymaže. Takže strieľam prvý. Despavme sa. Ja si zoberiem. Idem. Trefa? Ne. Trefa? Jo. Áno, jablko. Nekaj si ho na druhou stranu. Ty kokos. Dobre, tak čo najem. Mám hlad. Trefa? Jo, dia. Ja. Na druhý krát? Na lobu sú niektoré suroviny. Trefa? Ešte trefil si. V strede sú diamanty a napravo sú... napravo je jedlo. Ty kokos, tento je problematický. Trefa? Jo. Drevné uhlie. Uhlí, idem naraz? Na? Ja si idem ja strieľať. Ak co najrychlejší. Čas beží. Ja som tam dobrý, ale ty šípy... Idem pro ně. Ty běž střílet. Já ich zaberem. Už se vymazali. No, já tě budu kamerovat. Jo, dal som. Co mám? Aké jedlo? Chleba. Dobrý som. Čekaj. Budem tak kamera. Jo, ale to seká. Trefa? Ne, lebo by tam zavadilo. No, stříl. Trefa. Vážne. No, však to v tom je, ne? To sú zaktivované? Nevím. No, střílej. Moc vysoko, no. Střílej. Ježiš, to som nedala. Jo, áno, ja som to už trefil, dávno to už je diamant. Ježiš, si spákol. No, dobre. Ty kokso, tady to. Jo, zlato. Takže dostal by sa ten šípu. Ja som si dal game mode 0 na survival, schválne. Takže video můžeme ukončit. Uzávěr. Šípy vrátíme. Tam bylo napísané. Vážně. Ale vím. Tak. Toto je potom ta truhla, to je ta truhla s pasama, takže to je ta pro všetkých. Dio si vyhadžeme, nepotřebujeme. A ne! Adriane. Jsi chudobný. Ano, ty jsi chudobný. Že já jsem chudobný s kreativem. Dobre, takže čuste lidi. Takže uvidíme se na dalším videu, které možno bude. Takže čuste. Čau.